Slavná americká zpěvačka Tina Turner za několik okamžiků odstartuje svůj koncert v Praze. A teď půjdeme na bohemku, nikoli na fotbal, ale na muziku. Slavná americká zpěvačka Tina Turner dnes večer vystoupí v Praze. A na fotbalový stadion Bohemians by na její koncert mělo přijít 25 000 lidí. Mezi nimi je v tuto chvíli také Hanuš Hanzlík. Hanuši, dobrý večer. Za jak dlouho se Tina Turner objeví na pódiu a co hvězda dělá právě teď? Slavná zpěvačka do Prahy přiletěla svým speciálem přímo z koncertu v Budapešti. Na těchto zpomalených záběrech vystupuje neustále obklopena svými strážci z letadla na starém ruzinském letišti. Přímo na letištní ploše čekalo na slavnou zpěvačku auto, které ji odvezlo rovnou do hotelu nedaleko Pražského hradu. Ani u hotelu však po koncertu velmi unavená Tina nechtěla být viděna objektivem kamery a nechala se odvést až do podzemních garáží. Evropské turné, jehož je pražský koncert součástí, zahájila v květnu s obrovským úspěchem v Paříži. Tam jí s některými písničkami vydatně pomohl herec Bruce Willis. Tady na Bohemce se už v neděli hraje fotbal, takže po celé ploše stadionu je natažena speciální folie, aby fanoušci nezničili trávník. A to je ode mne tedy z koncertu Tiny Turner vše. A od Tiny ke tvrdé ekonomické realitě.